K našemu speciálu o Stevenu Segalovi bychom vám chtěli názorně ukázat tady s kolegou Matějem, ahoj. Ahoj. Jak funguje ta filmová magie. Správný křupnutí, ať už vazu nebo končetiny, tak musíte samozřejmě jako trošku pojistit i postprodukci zvukový. A na to potřebujete řapíkatý celer, protože jedině ten má ten správný křup. To si teď ukážeme. Já Matějovi jakože zlomím vás. Já doufám. A my tady mimo záběr máme asistenta, který v tu chvíli ve správný okamžik udělá. Jo? Takže vy to budete mít s tím krásným zvukovým efektem. Teď se nám to musí povést, tak nám držte palce. Jsi připravený? Jsem připravený. Těším se na to. Vám, že to bude jenom na oko. Já tě jako asistenta a parťáka potřebuju. Děkuju. Jo? Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Matěj? Furt dobrý. Děkujeme asistentovi, díky tobě, díky mým zlatým rukou, 5 let chodění na aikidu se evidentně jako vyplatilo. A celer za 37 korun. 27, člověče, ale koukal jsem, normální celer je mnohem levnější. Ale takže s ním nemůžeš takhle lámat. No právě, no, jako, je to návykový. Nevím, jestli je to k jídlu ty věci, ale myslím si, že pár jich ještě dneska zlám. Tak se mějte. Čau.